Vím vás přátelé, ano jsem tady znovu a to s novým videem, kde se opět podíváme k našim blízkým sousedům a to konkrétně do Itálie. Pokud si pamatujete, tak jsem před měsícem udělal video na film Páter Tomas, který je prvním dílem z trilogie Brány pekel od Komotra Krváků Lucia Fulciho. No a v dnešním videu se podíváme na druhý díl z této trilogie, který se jmenuje Brána do záhrobí, která na pátera Tomase nějak nenavazuje. V tomto snímku je hlavním záporákem jistý John Schweik, což byl za svého života tajemný umělec a čaroděj, kterého zlinčoval vyburcovaný dav. No a proč? Protože si mysleli, že proklel jejich město. Schweik ale mrtvý nezůstal a vrátil se zpátky na svět jako hnící mrtvola. Mrkneme se tedy na Švajkovi schopnosti. Jakožto nemrtvý je Švajk velice odolný. Samozřejmě má nadlidskou sílu, umí se teleportovat a také se dokonce umí zneviditelnit. Díky své síle Švajk nemá zapotřebí využívat žádné zbraně ani nástroje. Ovšem sám koná jen málo kdy. Místo toho posílá do akce své služebníky, což jsou zombie verze jeho obětí, nad kterými má plnou kontrolu a tak si sám nemusí špinit ručičky. Co se týká slabin, švajk je téměř nezranitelný. Dá se ale zmlátit, dá se postřelit nebo taky pobodat, ovšem to je proti němu k ničemu. I když ho zastřelíte nebo pobodáte, on se zvedne a půjde po vás dál. No jak se zdá, švajk žádné slabiny nemá. A popravdě, já vám to nemůžu říct s jistotou, protože ať jsem pátral, jak jsem pátral, o Švajkovi jsem toho moc nezjistil. A proto ukončím tento úvod a vrhneme se na druhý díl trilogie Brány pekel. Brána do záhrobí je druhým filmem z trilogie Brány pekel, jejíž scénáristou a režisérem je nám jí známý k motor krváků Lucio Fulci. Do hlavní role ve filmu byla obsazena britská herečka Catriona McCall, kterou jsme již viděli v páteru Tomasovi. Ovšem v tomto snímku si zahraje jinou roli, protože brána do záhrobí na pátera Tomase nijak nenavazuje. Do sekundární hlavní role byl obsazen novozélandský herec David Warbeck, který si zahrál v několika průměrných filmech, jako je například Krysý muž. O filmu není moc informací a proto vám řeknu například jen to, že se ve filmu nachází několik dotočených scén, které byly vyžádány převážně distributory z Německa. Co je taky zajímavé je to, že tento film má dvě verze. Jedna je cenzurovaná a ta druhá ne. Všude po světě se většinou promítala ta cenzurovaná, jenže v Americe v roce 1998 byla promítaná ta necenzurovaná verze a postaral se o to legendární režisér Quentin Tarantino. Ten natočil Pulp Fiction, pokud to nevíte. Mimochodem, film byl zakázán v Norsku. Já osobně jsem tento film viděl jen jednou a jednalo se o tu cenzurovanou verzi, kterou jsem ani nedokoukal, a to hlavně kvůli tomu, že to bylo v Němčině a já byl docela ospalý. Proto se na film docela těším a jsem zvědavý, jak na mě tento fulčího krvák zapůsobí. Tak jdeme na to. Na začátku filmu se podíváme do historie, a to konkrétně do roku 1927. Nacházíme se v nějakém hotelu, kde si jistá Emily čte v knize Eibon, což je taková italská verze nekronomikonu. No a zároveň je tu jistý pan Schweik, což je čaroděj. Čaroděj nechodí pozdě. Frodo Pitlíků. No a pan Švajk má návštěvu. A kdo to je? No je to na jav, který přišel našeho pana čaroděje zlinčovat. Proč? Protože prý za prokletí jejich městečka. Švajk se samozřejmě snaží ze všeho vykecat a vymlouvá se, že hotel je postavený na bráně pekla a že jen on může město spasit. No ale tak jsme ve filmu Luči a tak asi víte, co se stane. Takže Švajka zmlátí. You Následně přišpedlí ke zdi. No a aby toho nebylo málo, tak ho ještě zlejou žiravinou. No jo, to je určitě výborný nápad takhle zacházet s čarodějem. To jistě nebude mít následky. No a co naše drahá Emily? Evil will invade the world. Fire! Fire! Oh, no, tak ta nejspíš uhořela. Přesouváme se do tehdejší současnosti, což je rok 1981. Zde poznáváme naši hlavní hrdinku Lisu, což je dědička hotelu, kde zabili Švajka. No. Šťastná to žena. No a tohle je Martin, což je architekt a lisin kamarád. No a víte, proč tu je? Protože Lisa chce nechat hotel opravit. No a už tu má i lidi na fasádu. Jenže tady dělník Larry hned podělá celou sluníčkou situaci. No. V následující scéně nám Larry prozradí, že v okně viděl nějakou divnou ženskou, a do hotelu následně přijíždí John, který je naší druhou hlavní postavou. Krom toho se tady moc neděje, dokud si Martin nevšimne podivného obrazu, což způsobí, že se rozezní zvonek z pokoje číslo 36, což byl pokoj pana Švajka. Děsivé. Posuneme se trochu dál v ději. A to rovnou za Joeem, který přijel do hotelu, protože je to instalatér. To znamená, že jde vymést komín a posekat zahradu. OK, to byl byl for. Lisa Joea dovede do sklepa, kde potkají Martu, eh, což je tahle divná creepy ženská, která v hotelu pracuje jako pokojská. Joe se tedy pustí do práce a potom, co rozmlátí zeď u nějaké trubky, tak objeví tajemnou místnost, kam rozhodně neměl chodit. Lisa mezitím jede do města po té nejopuštěnější dálnici na světě. No a jak si tak jede, narazí náhle na slepou ženu se psem uprostřed silnice, což je v Americe prý úplně normální, jsem někde slyšel. Jinak ta slepá žena je Emily, kterou jsme viděli na začátku. Společně pak holky vyrazí do města. To je v Americe taky normální, že si do auta taháte cizí lidi. A rozhodně nehrozí, že by vás třeba mohli okrást nebo zavraždit. Ne. Každopádně Emily pozve Lisu k sobě domů, kde ji varuje, aby hotel opustila. Mezitím se vrátíme zpátky do hotelu, kde Marta najde to, co zbylo z Joea, No, to je velice přirozená reakce. Jo, a taky najde mrtvolu pana Švajka. Toho pak společně s mrtvým Joeem přesunou do místní nemocnice, kde ho tenhle doktor napojí na stroj, který měří mozkovou aktivitu. Kámo, e, proč to děláš? Však je znatelně poznat, že je po smrti. Co mu chceš jako měřit? Je jasný, že to nezměří nic. No, jsem to říkal. Pan doktor následně odejde a... VTF? Tohle je blbosné. <laughs> Však je mrtvej přes 50 let. No, ale tohle je film Lučí a Fulčího, tak čemu se divím. Přesouváme se do márnice, kde je Joe a žena a dcera. Paní instalatérová jde do místnosti s mrtvolami... Sama? Nemělo neměl by tam s ní být nějaký doktor nebo zřízenec? Nebo to může takhle sama? Každopádně, dcerka jménem Jill zůstane na chodbě. Joa stará jde manžela připravit na pohřeb a když má hotovo, taky e, něco vyděsí. Ale co to bylo, to neuvidíme. Matching křik zaslechne Jill a tak se jde podívat dovnitř a tam uvidí... No jo, paň máma byla asi unavená a tak si na chvilku lehla. A to přímo pod láhev s žiravinou, která jí rozpouští obličej. No a co Jill? No, ta se na to jen kouká místo, aby třeba nebohé matince pomohla. Ale musím říct, že ta krev s tou kyselinou dělá krásnou pěnu. Jill se pak vyděsí a snaží se s pitemny utéct. <třík> O, oh, proboha, v pitevně jsou mrtvoli, no kdo by to byl čekal? Každopádně Jill se nic nestalo a v klidu pohřbila oba rodiče. A koukám, že její rodina jsou pěkný hovada. Oni prostě nechají malou holku, která pár hodin zpátky ztratila oba rodiče, jít domů samotnou. No No vidíte to? No, tak oni nechají malou osyřelou a k tomu ještě slepou holku jí domů samotnou. Hovada. Je večer a Lisu navštíví Emily, která se rozhodne jí povědět něco málo z historie hotelu. Ovšem pak ucítí, že se Švajk vrátil do hotelu a dotkne se jeho obrazu, což způsobí, že zazvoní zvonek z pokoje 36. Na to nám Emily prozradí, že to byl pokoj, kde byl Švajk zabit. No a Emily ty pěkně kecáš, protože my všichni víme, že švajka zabili ve sklepě. Emily si pak ušpiní ruce, což ji vyděsí a tak uteče. Lisa ji pronásleduje, ale pak jí něco dojde. Hmm, Emily kroky nedělají žádný zvuk? Hustý co? Takže Emily je duch? A její pes taky? Hmm, napište mi, co si o tom myslíte do komentáře. Zvídavá Lisa následně navštíví Švajku v pokoj a tam najde knihu Ebon a následně i samotného Švajka. To je samozřejmě vyděsí, a tak uteče přímo do náruče Johna. Společně pak proskoumají pokoj číslo 36, ale nic nenajdou, a John si nejspíš myslí, že Lisa fetuje, nebo že ji hrabe. No, podívejte se sami, jak se tváří, a zvlášť potom, co mu řekne o Emily, protože John samozřejmě ve městě zná úplně všechny lidi a žádná slepá Emily prý ve městě nežije. Jo, a kniha Ebony taky pryč. Architekt Martin navštíví místní archiv a mi našel staré plány hotelu. Ahoj, Lucio Fulci. Lucio odejde a Martin si tak musí plány najít sám, což se mu podaří. Takže teď už jen stačí slézt ze žebříku a pořádně si plány prostudovat. Ale Martin je debil, a tak. No, přátelé? Martin tedy leží na dlažbě a je omráčený. No a pokud trpíte arachnofobii, doporučuji vám na chvilku zavřít oči, protože to, co se bude dít, pro vás nemusí být příjemné. Takže Martin leží na zemi a na místě se spavnou pavouci, kteří Martina sežerou. Brother, uh. what's that? Eh, já nechci být hnídopich, ale takhle pavouci nežerou, ne? Nebo, nebo jo? No jasně, že je to blbost. Pavouci totiž nekoušou, ale spíš sají, protože nemají kousací ústa. Ale co je to fulčího film? Každopádně hnusný je to dost. A na můj vkus moc dlouhý, e, tak radši popojedeme. Pan doktor John navštíví dům Emily a zjistí, že ten dům je prázdný. A to hodně dlouho. Ovšem, co John nenajde? Knihu Ebon. A, a tak si v ní začne číst. E, John, to bych nedělal. Přesuneme se za naší podivnou Martou, která šla uklidit do pokoje číslo 36, kde najde plnou vanu nějaký hnusný vody. A tak tam starší ruku. E, fuj ženská to nemáš rukavice. Zvany se pak vynoří Joe, který se tam dostal e, vůbec netuším jak, a dokonce se stihl i převléknout. E, každopádně Joe Martu napadne a jelikož je Marta zdvořilá oběť, tak se vůbec nebrání a nechá se napíchnout na hřebík. Zbohem marto. Švajk a jeho felas si to následně vypraví za Emily, aby se jí konečně zbavili. Emily však má ochránce, svého pejska Dickyho, a ten se se Švajkem rozhodně párat nehodlá. Dicky tedy zaplaší Švajka a vrátí se k Emily, ale zdá se, že je raněný. Vot, on on zabil Emily? Jak však já myslel, že Emily je duch? Jak se dá duch zabít? To jako jeden duch může zabít dalšího ducha? E, pane Fulči, prosím, můžete mi to vysvětlit? Přesuneme se za Lisou, kterou ve sklepě napadne jeden z jejich zombifikovaných zaměstnanců, ale Lisa mu uteče a opět do náruče Johna. <laughs> Přátelé, ten týpek se prostě umí spavnout ve správnou chvíli. John a Lisa pak navštíví sklep, kde ale žádný zombíci nejsou, a tak John naznačí Lise, že by se měla jít léčit. Pak je ale napadne agresivní vítr a krvavý déšť, a tak naše duo musí utéct pryč. A kam to bude? No, do nemocnice, která je momentálně pod nadvládou nemrtvých. Jak se to stalo? Nevíme. Ovšem, John aspoň zjistí, jak se dají nemrtví zabít. Hitchat. No, tak to by mělo být v pohodě, ne? Kámo, kámo, proč do nich střílíš a plítváš si munici? Navíc, proč je střílíš do těla, když víš, že jdou zabít střelou do hlavy? Hů, nedivím se, že tě tam lisa nechá zdrhne sama. Ježiši Kriste. Lisa se nějak dostane do márnice, kde najde Jill. E, ta se tady vzala kde? To tady jako sedí už od pohřbu nebo co? Každopádně, John najde svého kolegu, ale moc si na něj nezvykejte, protože... Co? Co se to právě stále? že mu teče krev odtud, když střep má zabodnutý tady a tady. <skrý> no, ale je to film lů... No nic. John se pak šťastně shledá s Lisou a Jill a společně mohou konečně opustit nemocnici. Ovšem, do cesty se jim nečekaně postaví zombíci a tak nám John opět předvede své střelecké umění. Já už to nebudu komentovat, jsme už skoro na konci. Naše trojice se rozhodne utéct přes pitevnu, kde narazí na švajka. A teď, Johnny, teď nastala ta správná chvíle. Víš, jak zabíjet zombíky a před tebou stojí sám hlavní zombík. Tak ho střel do hlavy a máte vyhráno. jsi UPLNEJ ČŮŘÁČ! Čl... Uh. A... Lisu pak napadne Jill a... No. No jo, Johne. Doufám, že jsi na sebe hrdý. Malou holku do hlavy střelit umíš, co? To hned ti jde, viď? Ale víte, co je, přátelé, zajímavé? Ostatním zombíkům udělal do hlavy jen malou dírku, ale Jill se hlava rozlétla jak melon. Ale tak je to film... Nebudu to říkat. Já to nebudu říkat. Johnovi následně dojde munice, ale jelikož jsou zombíci pomalí a Švajkovi se asi taky zrovna nechce nic dělat, tak Lisa i John utečou a nějak náhodou se objeví přímo ve sklepě hotelu. Tam chvíli stojí, dokud se nerozhodnou projít dírou ve zdi a objeví se v podivné pustině, kde se povalují mrtvoli. No a náš film končí typickým fulčovským koncem, kde jsou naši hrdinové slepí a navždy ztracení. No přátelé, to byl druhý díl z trilogie Brány pekel, kde jsme si opět užili spoustu krve, násilí a hnusu, který milovníci brutality jistě ocení. Efekty, byť už poměrně zastaralé, pořád působí nechutně a znepokojivě a musím se přiznat, že některé scény jsem musel sám přetáčet, protože pro mě zkrátka byly dost odporné. Třeba scéna z pavouky, která byla hnusná a hrozně dlouhá. Já nejsem sice arachnofobik, ale nemám pavouky rád. Film má docela zajímavý děj, který má potenciál. Zabitý čaroděj, který se mstí. To beru. Kniha Aibon? OK. Duch slepé holky, která nedělá hluk, když chodí? To je prostě pecka. Ale pak se to všechno začne hrozně zamotávat a ve filmu se člověk začne ztrácet a následně si i více všímáte těch nesmyslů, které ve filmu jsou. Fulci se opět více zaměřil na to, aby byl film šokující, krvavý a nechutný a právě proto film ztrácí na kvalitě příběhu, který se stává hrozně dementním. Jako třeba nechápete, kde se vzala Jill v márnici, proč najednou po nemocnici chodí mrtvoli, jak se Joe z hrobu dostal do hotelu a mnoho dalších otázek. Co je taky na filmu hrozně stupidní, jsou reakce některých postav. Třeba Marty, která se nechá klidně zabít, aniž by se bránila, nebo Johna, který střílí zombie do těla, i když ví, že je zabije střela do hlavy. Ve filmu taky najdeme hodně chyb, Třeba jako Joe a košile, když ho najde Marta. Nebo třeba to, že Emily vypráví o tom, jak Švajk byl zabit v hotelovém pokoji, i když jsme jasně viděli, že ho zabili ve sklepě. Kily tu jsou celkem slušné, ale některé nedávají smysl. Jako třeba pavouci, kteří Martina sežerou, jako by měli zuby a čelisti. Herci jsou tu tak 50 na 50. Katriona McCall, která hraje Lisu, je skvělá, sympatická a fandíte ji. Ale oproti tomu David Warbeck jako John jako jakoby vůbec neměl emoce. A celý film mi přišlo, že si z natáčení dělá spíš srandu. No a ta střelba, no, myslím, že k tomu jsem se vyjádřil dost. Abych se přiznal, od Fulčího filmu jsem toho moc nečekal. A věděl jsem, že to bude blbost. Jenže Brána do záhrobí není jen blbost. Ona je to nudná blbost. A u některých scén jsem vyloženě usínal. Ale abych nebyl úplně negativní... Občas jsem se u filmu i usmál. Ale ne z důvodu, že bych se bavil, to ne. Ale spíš proto, jak blbý to bylo. Na filmu je taky vidět, že Fulči spíš úplně nevěděl, co chce točit. A co jsem četl, tak první scéna ve filmu, kde Švajk umře, byla dotáčena později. To by pak dávalo smysl, proč Emily tvrdila, že zemřel v pokoji. No ale, abych to nějak ukončil, brána do záhrobí je hrozná kravina, kterou ocení převážně milovníci krváků, kde jde především o tu brutalitu. Tady si ji užijete požehnaně. Ovšem, pokud hledáte nějakou hlubší myšlenku, tak tady je rozhodně nenajdete. Já osobně tenhle film doporučit nemohu. Za mě je to nuda plná krve, která nedává smysl a přiznám se, že Páter Tomas mě bavil víc. Kone táně, kone tak přátelé, a to byl náš druhý výlet do Itálie. V příštím rozboru se opět vrátíme k břízkotu, kde se podíváme na zbylé tři díly. Já doufám, že se vám tohle video líbilo a že se budete těšit i na poslední díl z Fulčiho trilogie. Každopádně tvorba tohohle videa mě hodně bavila, protože i když jsou Fulčiho filmy divný a místy velbí, tak jsou vtipný a prostě člověka bavěj. Každopádně, pokud vás video bavilo a líbilo se vám, Dejte like, odběr můžete sdílet a samozřejmě můžete napsat nějaký hezký komentář. Mějte se hezky a uvidíme se u dalšího videa, které vyjde určitě hodně brzy. Tak to by bylo všechno. Čus!